Tak dámy a pánové, já vám všem přeji hezký dobrý den a dovoluji si učinit následující prohlášení. Ministr kromě důvěry premiéra potřebuje ke své práci především dvě věci, jedna kompetenci a jednak důvěru voličů. Senátní volby letos na podzim ukázaly, že dostatečnou důvěru voličů nemám. Rozhodl jsem se proto dnes oznámit svou rezignaci na funkci ministra obrany. Chci říci, že k tomuto rozhodnutí jsem dospěl již dříve po volbách, ale dohodli jsme se s panem ministerským předsedou na tom, že to oznámíme později, zejména z těch důvodů, že bylo nutno dotáhnout dohromady rozpočet, jak státní rozpočet, tak rozpočet ministerstva obrany na příští rok. Zde chci říci to, že považuji za velký úspěch, že po těch třech letech konstantního snižování rozpočet na příští rok je ve stejné výši, jako byly prostředky, které jsme měli na rok letošní, a ten výhled garantuje na další roky, že se další snižování již nebude konat. S tím souvisela i návštěva generálního tajemníka Severoatlantické aliance Rasmussena, která proběhla před dvěma týdny. Třetím důvodem bylo i dlouhodobě plánovaná cesta do Spojených států, kde jsem měl jednání s panem ministrem Panetou minulý týden. Ta má rezignace v dohodě je účinná k 7. prosinci, to znamená pátku příštího týdne. Mimo jiné je příští týden ještě Bezpečnostní rada státu, kde budu předkládat dlouhodobě připravenou koncepci aktivních záloh a mobilizace jako jednou z klíčových reformních opatření vyplývajících z Bílé knihy. A dále budu také informovat o tom, v jakém stavu jsou jednání se Švédskem o prodloužení leasingu stíhacího letectva. V tomto smyslu chci odmítnout, že by za mého působení se nepodařilo vyřešit otázku stíhacího letectva, protože vláda na můj návrh schválila koncepci, že tuto schopnost si nadále udržíme, a to, že já jsem letos v létě požádal o prodloužení vyjednávání, bylo velmi dobré rozhodnutí, protože ta poslední švédská nabídka, s kterou seznámím Bezpečnostní radu státu v pondělí příští týden, je podstatně finančně výhodnější, nežli byl ten stav v létě. Čili nejde tady o rychlost, ale o to, abychom dosáhli řešení, které je co nejvýhodnější pro naši zemi. Nyní pár slov k ministerstvu obrany. Já, když jsem před 2,5 roky funkci ministra obrany přebíral, tak jsem dobře věděl, že to nebude procházka růžovým sadem. Dělat změny ve zbrojařském sektoru je extrémně obtížné. Myslím si, že 2,5 roku práce, mé práce na ministerstvu obrany je něco, za co se v žádném případě nemusím stydět. A nyní samozřejmě přichází čas, abych své místo uvolnil někomu, kdo s novou energií a se stejnou vůlí pokračovat v nastoupených změnách to, že zlo převezme. Já té osobě budu samozřejmě přát všechno nejlepší. Jsem schopen poskytnout jakoukoliv cennou radu, protože jsem přesvědčen o tom, že je nutné v těch nastoupených změnách, které jsme zahájili před 2,5 lety, dál pokračovat. Konečně bych chtěl využít této příležitosti, abych poděkoval. Především chci poděkovat všem v mém týmu na ministerstvu obrany, kteří mi 2,5 roku v této práci velice obětavě pomáhali. Nikdy na tuto jejich práci nezapomenu. Chci poděkovat také kolegům ve vládě za 2,5 roku trvající podporu a spolupráci. A chci konečně poděkovat i své rodině,
přichází čas adventu a já budu mít nyní trošku více času se věnovat i těm nejbližším. Chci poděkovat vám všem, kteří jste mou práci bedlivě sledovali, zvlášť těm, kdo ji fandili. A samozřejmě chci poděkovat i těm, kdo mi před lety v těch předchozích volbách dali důvěru. Politika je především služba, služba veřejnosti. Já jsem si nesmírně vážil toho, že jsem tuto službu mohl vykonávat. Děkuji. Dámy a pánové, já bych navázal na pana ministra Vondru v tom řetězci poděkování, poděkování jemu osobně. Poděkování za 2,5 roku velmi kvalitní práce ministra obrany, ale také člena vlády, protože Alexandr Vondra patřil mezi ty členy vlády, kteří nebyli pouze úzce rezortně zaměření, ale kteří měli širší politický přesah a aktivně se účastnili jednání vlády, nejenom v bodech, které předkládalo ministerstvo obrany. Já chci jednoznačně říci, že jeho odchod z ministerstva obrany, který je dán politickými důvody, je pro tento rezort ztrátou. Můžu říct jako člověk, který je znám tím, že se zabýval problematikou obrany a armády od počátku 90. let a celou dobu jsem měl tento rezort i v ODS až vlastně do roku 2006 takzvaně na starost, tak mi dovolte říci, že na základě této mé 20leté zkušenosti s rezortem ministerstva obrany, takže pan ministr Alexandr Vondra byl nejkompetentnější ministr obrany posledních 20 let, naprosto jednoznačně. My jsme na tomto kroku byli dohodnuti po výsledku krajských a senátních voleb. Ty důvody, proč jsme prolongovali toto oznámení, tady pan ministr řekl. Já bych mu chtěl ještě jednou poděkovat za jeho spolupráci. Chci říci, že s ním nadále počítám. Samozřejmě bude záležet i na jeho dalších krocích. Teď bezesporu se bude, a naprosto logicky, primárně věnovat sám sobě, svému zdraví, své rodině, svému okolí, ale věřím, že poté, co nějakým způsobem si ji odpočine, takže budeme spolupracovat i dál. Děkuji.